před 40 lety Harold Rosenthal, poradce židovského senátora, poskytl mimořádně otevřený rozhovor, v němž přímo odhalil hlavní podvody, které jsou základem parazitického systému, jenž obklopil celou naši planetu. Zde je druhá část. Na otázku, jestli je sionista, pan Rosenthal odpověděl. To je pekelná otázka. Jádrem této otázky je tradiční sionistický koncept Aliach, který v hebrejštině znamená shromážděný. V Palestině, na rozdíl od termínu diaspora, což znamená Židé roztroušení po celém světě. Od roku 1948, když byl vytvořen izraelský stát, tak se Alija stala imperativem izraelské vládní politiky. Alija je výraz pro trvalé bydliště v Izraeli a ne jen návštěva. Zeptali jsme se, co je to tedy sionismus. Slyšeli jsme, že ho Židé definují velmi široko od přesídlení až po finanční a morální podporu Izraele po celém světě. Pan Rosenthal odpověděl. Náš první předseda vlády David Ben Gurion uvedl, že sionismus bez návratu je jen show. Jen málo amerických Židů emigrovalo do Izraele. Někteří zase mluví o tom, že všichni Židé jsou sionisti. Jiní tvrdí, že sionisti jsou jen ti, kteří pravidelně platí příspěvky místní sionistické organizaci. Jakmile se židovský stát stal skutečností, tak existuje mnoho definicí. Sionistická propaganda a aktivita byly vždy založené na mylném předpokladu, že Židé jsou Izraelčani, tedy za předpokladu, že Palestina je zemí Židů a že jim musíme pomoct dostat se zpět a pomoct jim vybudovat jejich stát. Světová sionistická organizace je jedinečná organizace se státními funkcemi, která však svoji sílu nebere jen z jednoho státu, ale ze 72 různých států. Hlavním orgánem této moci je sionistický kongres, stejně jako byl kongres KSSS, ale z historického hlediska je přesnější. Naopak orgány SSSR byly kopiemi světové sionistické organizace. Více jak 200 delegátů zastupuje přispěvovatele ze všech zemí. Mezi jednotlivými kongresy má moc ústřední výbor Sanhedrin, což je obdoba ústředního výboru KSSS. Každý rok se do Izraele posílají miliardy amerických dolarů, což se opravdovým Američanům nelíbí. Pan Rosenthal odpověděl. Naivní politici ve Washingtonu jsou příliš lehkověrní a většina z nich není dost bystrá, aby pochopili, o co tady jde. Mocní židovští lobbysti už dávno převzali vše do svých rukou a nikdo jim nemůže vzdorovat. Některé americké peníze se vracejí z Izraele zase zpět a jsou použité na sionistickou propagandu v Americe. Většina těchto peněz v Americe přejde přes židovskou zednářskou organizaci B'nai B'rit, konferenci židovských organizací KEP a Světový židovský kongres. Židovská agentura je tím orgánem, jenž tyto finanční prostředky pak rozděluje prostřednictvím úředníků B'nai B'rit. Vy pošlete peníze do Izraele, samozřejmě bez zaplacení daní, protože my jsme dost inteligentní na to,
abychom to udělali bez toho, aby nás někdo přistihl a chytil. Ale změníme téma. Dali jste jasně najevo, že nemáte rád Židy. Proč? Řekl jsem jen, že se mi nelíbí, co s námi Židé dělají. Nemám rád jejich lži, podvádění, klamání a vysloveně nepřekonatelnou neupřímnost. Copak mě to dělá antisemitou? Pan Rosenthal odpověděl. Antisemitismus neznamená opak semitismu, protože nic takového, jako je semitismus, neexistuje. A když neexistuje žádný takový koncept, tak nemůže existovat ani jeho opak. My Židé používáme jako manipulativní nástroj jednoduše stigma. Velmi efektivně používáme očerňování a stigmatizaci každého, kdo by se odvážil kritizovat nás Židy. Pan Rosenthal řekl, v době Kristově Židé tvořili pozemský a hmotný svět židovské říše. Kristus nabídl Židům jen duchovní království. Toto ale samozřejmě nemohli přijmout a tak to zařídili tak, aby byl ukřižovaný. Před 2000 lety vaši lidé ukřižovali osobu, která je chtěla oklamat, stejně jako chtěl Ježíš oklamat nás. Byl to člověk, který kráčel po zemi jako ostatní lidé a skutečnost, že vstal z mrtvých a zjevil se svým učedníkům, je obyčejná bajka. A Židé, kteří vyhnali Araby z Palestiny, to udělali proto, aby vyvrátili Kristovo poslání a zničili jeho království. Místo vůdce, který by dal Židům impérium, tak jim pošlete nějakého míru milovného kazatele jménem Kristus, který místo starodávného oko za oko nastaví druhou tvář. Toto je pro nás nesmysl. My stavíme a ve skutečnosti jsme již takřka vybudovali říši skutečného hmotného světa, a to i bez vašeho patetického mesiáše. Je mi jedno, co si myslíte, nepotřebujeme vaši lítost. Většina Židů nemá odvahu vám říct, jak doopravdy žijeme a co plánujeme. Ale já se nebojím nikoho a ničeho. Vím dobře, kam jdu.